Milá Adélo, Milý Dalibore. Připravila jsem si pro vás recept na vaječný koňák. A co k němu potřebujeme? Rum, cukr a melkový cukr, Rebota. Slazené kondenzované mléko, Kondenzované mléko. vejce. A flašku. Teď si oddělíme žloutky od bílku. Všech 10 vajec. Dáme je do robota. A teď tam dáme cukr. Zavřeme a budeme šlehat. A teď tam nalijeme půlku slazeného kondenzovaného mlíka. A teď to musíme pořádně prošlahat. Takže šleháme, šleháme, šleháme a šleháme. A teď tam dáme svoje kondenzované mléko. A až to tam nalijeme, tak to zase celé prošleháme. Konec. A nakonec polotovar vylejeme do flašky a přidáme alkohol. Můžeš tam prosím najít alkohol? Prosím, tak se. A nyní jsme dolili rum a máme náš po domácku vyrobený vaječný koňák. Pro Dalibora a Adélku znovu Nikolka a Radka.